Máš doma. I když možná ten progres nebyl takový, jak jsi si představoval, ale prostě já jsem přestal počítat, kolikrát si spadnu za ty 4 dny. Moc krát. A prostě spíš nešlo o to, že fakt si tu motorku zase zvedl a zase do toho šel znovu. Tohle co, i když prostě nevzdal ses, dobojoval si to až do konce a to se mi hrozně líbilo. I když prostě tam ty nedostatky byly nějaký, ale mně se to z tohohle z toho pohledu líbilo. Na pátém místě mám Aďu ze Slovenska. To jsem já, ne? To si ty, hej. Jak se píše pětka?